Samir Hauser je hostem dalšího On Air. Ahoj, já tě tady vítám. Co si cestou jsem poslouchal? já teďka poslouchám takový divný věci. A Afromena jsem poslouchal, to mě baví taková ta deska, jak mu ty policajti vyloupili ten dům. To je ten I wanna get high, takový ten, jako, ne, to, program. je to lemon pound to je, uh, oni se mu vloupali, <laughs> policajti někdy prostě uh, oni ho nemají nějak rádi, on bydlí na nějaký vesnici tam a někdo ho udal, že unes nějaký děti a že tam má strašně drog a on přitom, že je normálně je s rodinou. No a měl tam všechno kamery a oni mu tam, oni se mu tam vloupali, ty policajti udělali takovou tu velkou razi, No a on to všechno, všechno to bylo točený těma kamerama. Teď, Třeba jeden policajt mu sežral právě citronový koláč, takže to se jedna, ta písnička se jmenuje Lemon Pancake. <laughs> takže konceptuální deska. No a hledali třeba mu rozebírali CDčka, hledali on tam právě v, těch, v tom, těch textech, kolik obětí jste našli v mých CDčkách, Hezky je to. <laughs> My to vždycky bereme tady chronologicky, vlastně jako s těmi hosty ten, ten, rozhovor. O tobě známo, vlastně, že si prvních šest let života žil v Iráku, v Bagdádu. Co to znamenalo pro tvoje hudební vnímání? Vlastně? Na jaké hudby si tam vyrostl? Co jsi tam poslouchal? Já jsem měl nějakého bratrance, který vlastně se jmenoval stejně jako já a on měl vlastně v tu dobu, v tom, Irák byl tehdy jako docela jako sekulární stát a měl všechno ze západu. Já si pamatuju, že prostě od, od komiksů, který jsem měl, až, až pokuřata, který jsme jedli, prostě všechno bylo prostě asi měněné za tu ropu. Vlastně. On měl kapelu tehdy a hráli takový já nevím, co to, takový prostě to, co se hrálo asi po světě, protože oni, tam byli celkem jako informovaný. A on mě učil hrát na kytaru prostě a si pamatuju takovou oh mami, mami, oh mami, mami. To bylo první jako <laughs> takový co. <laughs> já vlastně vím, že v Bagdádu nebo v Iráku v té době byl i poměrně populární heavy metal. Je o tom i dokument celkem známý, heavy metal in Bagdád. Vlastně tahle tvrdá hudba, tu se tam tehdy nevstřebávala. Ne, ne, tak to byl, to byl třeba se bavíme v roku 74, Jasně, Takže, jasně. To začínal vlastně konec konců v Anglii, v Americe, tehdy ten metal, no. Potom, když jsi, když, se, když se v šesti letech přistěhoval do Prahy, co byla třeba první česká hudba, první album CD, který si měl, nebo tehdy CD ještě nebyly, tak z kazeta nebo vinyl? Ale já jsem asi jako většina lidí prostě nějak začal s, Beatles, pak jsem přešel na Kiss, s jsem přešel na a tyhle ty věci, pak nějak punk se do toho zamotal a pak takový ten postpunk nějak to tak šlo, jak by to asi mělo jít, já si pamatuju, že jsem měl desku Talk Talk a to mi mm -hmm. tak trošku jako změnilo tehdy to hudební vnímání, protože normálně by se mi taková hudba neměla líbit a pro mě bylo hrozně překvapení, že se mi líbila. Když jsi začal mít sám hudební spár, já jsem někde četl, že za to trochu mohlo trsátko, který si ukázal holkám ve škole a řekl, že máš kapelu a hned si byl středem zájmu, takže si pochopil, že ta hudba je magnet. Jo, tak to jsme, to jsme dělali, my jsme samozřejmě pořád tvrdili, že máme kapelu, že jo? když jsme žádnou neměli a měli jsme vyřezávaný kytary, když jsme neměli ještě kytary, no a člověk tak dlouho lže, až se tím stane, že? <laughs> jasně, jasně. Ale první úplně kapela, na co jsem dohledal v tvojí, vlastně v tvé, biografii, byla Panková kapela PS, kde jsi měl hrát na basu. Bylo to tak? No, jako v podstatě, jo, to bylo v Lucerně byla taková vývězková služba, tam byly prostě, když někdo chtěl něco prodat nebo koupit na inzerát, tak šel do Lucerny, protože všechny ty výlohy byly plný inzerátů a jedna, jedna ta výloha právě, kde se scházeli přední muzikanti a to byla jako hledám do kapely, nebo udebníci se nabízeli a tam jsem našel, že panková kapela hledá bubínka. A já jsem neuměl hrát jako na bubny, ale nějak jsem se přihlásila. Já jsem tu paličku do toho bubnu tehdy zapích a jim se to nějak líbilo, tak jsme, <laughs> jsme spolu aspoň kalili. <laughs> no ale radic rád vlastně, já myslím, že na stejný vývězce vznikla i Čínská čtvrt. Tam tehdy vlastně Přesný. Dan Rodný hledal někoho do kapely, která hraje něco ve stylu pornografie. Ne, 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 to, to ještě nebyla Čínská čtvrt, to bylo jenom Dan Rodný, který právě Aha. hledal někoho pornografii myslím? A já jsem pak zjistil, že on vlastně tu desku vůbec neznal myslím. a že se mu jenom líbilo, jak, jak, že to je pornografii. Ale pak jsme se seznámili a pak tam jsme našli právě tu čínskou čtvrt, která hledala zpěváka klávesa. Takže vy jste ještě spolu už přišli do čínské čtvrti, která tak. existovala. Aha, vidíš, to jsem nevěděl. A ta čínská čtvrt je na YouTube, že jo, jako pár kousků se tam dá dohledat, dá se to poslechnout, byla to opravdu jako gotika, taková fakt, jako že Joy Division zpívá česky, samozřejmě ty jsi tam zpíval tehdy. Co byla přímá ta inspirace, ty Joy Division, dejme tomu? Nebo? Uh, tak určitě, určitě ten, ten postpunk, já jsem v tu dobu měl rád třeba Gang of mm -hmm, si tu desku Solid Gold, že jsem pořád si a PIL. A tyhle věci. Ano, to je hezký vzpomínky. Jednou si pamatuju, jak jsme, měli, jak jsme měli, první nebo druhý koncert. A my jsme měli hned, jako by se hráli na té sedmičce, ale pak, pak to nějak začalo na tom Žofíně a v Edenu a taky docela velký koncerty se dělaly ty festivaly, my jsme to zapadli. A tak, jak, tak si tam tak jako zpívám a najednou z balkónu někdo zařval. Spěvák je kreten. To si do dneška pamatuju. <laughs> To je všechno. Čínská čtvrt, čínská štvrt, vlastně tehdy, my jste, myslím, jste nevydali žádnou Vesku nebo vyšlo něco, vyšlo nějaký album? Nebo editor nějaký... tehdy vydával nějaký takový dvě kompilace, jedna se jmenovala Nový horizonty, to byly jakože takový jako novovlný a novoromantický kapely té doby a druhá byla takový ten oi punk nebo co, a to Jasně. byly Plexis a ano. Orlík a tyhle ty sračky. oni vlastně potom část kapely odešla na vojnu, vy jste vlastně s rodným že jo? A začali jste uvažovat o vlastní kapele. Přišli jste na elektroniku, což byla docela no. zásadní změna. Co vás tehdy vlastně No my jsme, my jsme v té době poslouchali opravdu úplně jiný věci, jako my jsme poslouchali Dead Kennedys a Cramps jsme měli rádi a Residence a takovýhle. A my jsme tu elektroniku vůbec neznali, ale on měl počítač A my jsme přemýšleli, co budeme dělat, aby jsme v tom byli jako první nebo aby jsme byli jiný. Takže prostě díky tomu počítači jsme to začali dělat elektronicky, ale kdy ještě jsme v té době vůbec ty kapely neznali. Jo, takže jsme to vlastně opravdu... Jsme si to vymýšleli. To, jo? Byla, to byla, nějaká Amiga nebo na čem se, Atari, na čem se to tady dělali? se to jmenovalo. Archimedes, jasně. A ty synťáky tehdy stály samozřejmě raketu. Jak jste, jak jste to jako schánili vlastně? Jak jste se k tomu dostali? No my jsme vymysleli takový systém právě, že vždycky jsme našli nějakýho kluka z bohaté rodiny, Přesvědčili jsme ho, že že ta elektronická kapela má tu výhodu, že mu ten synťák můžete vypnout, nebo ty pady. A on může jenom přestírat, že na to hraje. A přesvědčili jsme ho, že prostě bude mít strašně holek a drog. A pak on teda doma ty rodiče umluvil. A oni, mu vždy, oni nám vždycky koupili ty drahý samplery a on za to tam prostě kamufloval to hraní. A takových lidí tam bylo třeba v té době byl jeden za druhým, jo? třeba pět si jich tady <laughs> A to vám o tom zůstalo ty syntiáky, kapela, či, kluk odešel z kapely. Někdo, někdo, někdo si je vzal, někomu jsme to ukradli. Já si pamatuju, a hlavně chtěl jsem to dneska sebou přinést, pak jsem na to zapomněl, ale já mám vinyl, což byla vlastně první album skupiny Vanessa. Vanessa del Rio se to ještě jmenovalo, tak se se pojmenovali podle brazilské pornohvězdy, nebo kubánské, někdy se to brazilské, někdo kubánské, která se jmenovala Disco Bastards, ta deska, vyšlo vám to u, myslím, že u GoDiscs, u labelu GoDiscs? Uh, Globus uh, International. Globus Globusu, no? ano, u Globus International, ano, děkuji. Uh, jak jste dostali vlastně tehdy ten kontrakt? Hele, člověče, někdo s tím přišel. Někdo to byl To byl label, který je vlastně nějaký kocour. Chlap jsem byl kocour a byl to nějaký emigrant v Rakousku, ale to je tak všechno, co o tom vím. Vy jste tam ještě byli s kytaristou s Kanem a také jako vlastně američanka Defny. Jo, jo, něco. Jo, jo, nevím no. zase ani, jak se to její příjmení vlastně ona čte. byla, ona byla taková klasická, mimochodem my teďka vyvíjíme film, teďka už se pravděpodobně bude brzo točit, který je právě o, týhle, o týhle tom typu těch američanek. Ona byla jedna z těch vyrozvěstů, feminismu a veganství, který prostě to byla ta vlna američané, který sem přišli těsně po revoluci kázat. A většinou jako dopadli tak, že začali brát perníka a <laughs> nevychle skončili, on to bylo levné tady. <laughs> no, Vanessa Del vlastně to bylo pojmenované údajně podle toho, že byste chtěli točit soundtracky k těm jejím pornofilmům, že To jsem někde jako dohledal. Je, to takhle jako... No, v podstatě, v podstatě jsme to i dělali, jo? Jo. že my jsme si to vlastně na tom jako zkoušeli, že... Mm -hmm to byly jako takový klipy, jo. Jsme si dělali, pak jsme to použili jako na projekce, si pamatuju, ale... No, vlastně my jsme experimentovali, když to teď jako vemu zpětně, tak vlastně to nás tak jako definovalo vůči těm ostatním kapelám, protože my jsme pořád zkoušeli hledat něco, z čeho budou lidi znechucený, nebo překvapený při nejmenším, takže tohle nás prostě bavilo a to bylo ten jako takový ten první ta motivace, když jsme něco dělali, tak jsme chtěli tohle. My jsme nechtěli, aby ty lidi tam tancovali, aby jim bylo dobře a nám, nás v podstatě stralo, když jsme byli na nějakém koncertě a viděli jsme něco takového. Kdyby se tehdy ta deska dostala přes kámoše na kazetě v té době, vím, že mě to hrozně teda bavilo, Kopiskop byla výborná věc, byla tam taky korecká konců ve verze Anarchy To je jedna jediná věc z Disco Bastards, která bude teďka na best of album, uh -huh. který teďka vydáváme, takže tu se jedinou podařilo zrekonstruovat. Uh -huh, uh -huh. Což je hitovka. Uh, bylo to anglicky nicméně vlastně, takže tehdy jste ještě nechtěli promlouvat česky, co se potom podařilo, na, na, nebo vlastně na flashbacku? Já ani, nevím, já ani nevím, čím to bylo, no, protože my jsme předtím dělali tu čínskou štvorita, ta byla v češtině. Mm -hmm. A asi jsme si to chtěli zkusit, ani to nebyl v tom žádný záměr, jakože bychom chtěli hrát někde venku, nebo... Ale prostě jsme si to chtěli zkusit, no. Jak se na vás tehdy koukali ve studiu, kde jste to natáčeli, protože tehdy to byly vlastně tradiční velký studie a vy jste tam přišli s touhle hudbou? No, tuhle tu desku, tu první úplně, tu jsme zrovna natáčeli u Štajdla v, v Jevanech, takže to bylo docela bizar, že? protože to bylo těsně po revoluci, ten Štajdl ještě nevěděl, jestli se nebude náhodou věšet na ty lampy. Takže nás vozil po, po natáčení do Prahy a byl nás hrozně hodnej, možná takovej byl. A, a pamatuju si, jeho syn tam pořád lesa otravoval a ukazoval nám, co se naučil na karate, <laughs> jako... <laughs> o rok později zvyšla dneska Flashback, to bylo taky jak opravdu jako velký třesk, to už byl velký hit, bylo to česky, samozřejmě Kolumbie, Prokopat ven. Tu dobu už jsme velký znali hit. ty kapely, to už jsme se dostali k těm, už jsme tak nějak jako věděli, jak ta tvrdá elektronika vypadá, no. Ale pořád jsme se to snažili samozřejmě dělat jinak, protože pro nás byl jako nejhorší ponížení, když někdo by nám řekl, že to je jako něco. No. Vy jste na, vlastně na té první desce, tam jste měli poděkování kapelem jako Depeche Mode, tam měli jste mi From Fortu, ale taky Oceán, Dušan Vozáry. S Dušanem Vozárym jste potom na dvojce spolupracovali, pokud se nepletu, vlastně na flashbacku s váma, spolu, uh, pro, vám to produkoval vlastně? Nekončoval. jo, protože on vlastně, že jo, tehdy <hým> ten Oceán, vzhledem k tomu, že takhle vyletěl nahoru, tak oni měli i jako vlastně docela přehled uh, o těch nástrojích a uměli s tím zacházet a on byl vlastně jediný v té době, který byl tady jako producent vlastně použitelný na tuhle tu muziku. Tady nikdo, nikdo, nebyl. Já se vám, že předtím snad byl eh, ten Fikejs, a mm -hmm. to, to, to ten, tyhle ty lidi a to, to byly taky jako legrační nějaký. A no v té době vlastně eh, Dušan Vozáry byl jediný, kdo připadal v úvahu. <tějí> Vy jste byli, tak vlastně měli pověst vždycky, takový ty divoký party tehdy. Byli jste takový i ve studiu, nebo tam jste byli naopak ukáznění a šli jste jako svědomitě za tím, co chcete? No, tak my jsme to brali jako opravdu jako mejdan celý, takže i ve studiu jsme prostě byli neustále světý. Já si pamatuju, že, že jsme přijeli do Opusu natáčet a mm, já jsem ztratil hlas. Prostě vlastně jsme asi pět dní kaleli v jednom kusu a mě tehdy léčil přes telefon můj tehdejší kamarád, právě Vláďa Tesařík, On byl léčitel mm -hmm. a pamatuju si, že on mě opravdu, mi volal do toho studia a já byl během hodiny ready jako na to natáčení. Tady potom vyšla už u monitoru, což byl vlastně velký label a do dneška je. Předpokládám, že tehdy jako texty jako Kolumbie, že s nějakým obviněním z propagace uh, braní drog asi si nikdo moc nelámal hlavu za <laughs> začátkem blokují v hlubokých 90. <laughs> let. Neměli jste tam třeba ani od labelu nějaké jako přímovínky? Hele, hoši, tohle už je trošku moc. Ne, tak tý, v té době jsme natáčeli, že u monitoru to byl kočandrila, a naopak jako každý ho nutil. A těco. co... Čím extrémnější, čím tím extrémnější, tím líp. On vydával uh, svatýho Vincenta Jasně. a všechny ty skinheady, že jo. Co dneska se ti vybaví, když slyšíš Jesku flashback? Kdy jsi třeba slyšel naposled? No, tak teď jsem to musel poslouchat, protože jsem vybíral ty věci na tu bestovku, no, takže nedávno v podstatě. A co se mi vybaví, no, tak, no, tak byl jsem o 30 kilo mladší, teda o 30 let mladší a o 30 kilo lehčí, no, tak asi tak. No. Potom vlastně v té době byla v Pardubicích podobně zaměřená Sparta, Gun Dreams, že jo, Mirek Papeš, můj Mirek Papalesku. Vy jste byli prej docela konkurenti tehdy, jakože, jako jste si jo, my nějaký jsme si nadchválit. My jsme si škodili strašně, pomlouvali jsme se, škodili jsme si, si pamatuju jednou Papež se božral a on to hrozně těžce nes, jakože byl z Pardubic a pořád, co se v té Praze proti němu je. <laughs> Jednou, jednou jsme někde hráli a on, že nám přeřeře kab, kabely, ale jak byl ožralej, tak přeřeřal kabely sobě. Prostě kabely. <laughs> Takže potom nehráli? Pak nevím, to se to někde schádělo, <laughs> pak jak byli všichni ožrali, jak se tam všichni tomu smáli, no. Vy jste nicméně potom začali spolupracovat. Kde jste začali obrušovat hrany a řekli jste si, že vlastně lepší je ty síly spojit, než... <laughs> a tak jako my jsme se vlastně, my jsme se znali už předtím, my jsme se seznámili, uh, my jsme se spolu hráli jednou na Sedmičce tam snad byl ještě um, před revolucí a ještě z Čínsku čtvrtí, on tam byl z Gun Dreams A já jsem ho potkal, on tehdy honil s nožem toho Emana E.T., jestli si na něj pamatuješ, ne, ne. nějaký, bubeník od, ne, od, plastiku, nebo tehdy dělal Emana, tehdy jsem měl Eman E.T. a prostě dělal takový jako něco, performance. A papež by si nějak nejlíp, jako tam honil s kudlou. A potom já jsem šel domů a kolem mě, protože jsem byl na černém kolem mě se jezdilo jako že do těch Pardubic a on jel, on jel, domů chudák a naboural a, před, a, prostě nějak si vyrazil zuby a byl prostě úplně, no a nějak si vzpomněl, že tam bydlím, nějak to věděl, mm -hmm. nebo mu to řekl asi, no a on u mě zazvonil prostě po té autonehodě, Aha. Jo, takže takhle, a pak jsme se nějak už jako vydali v, No, Většinou jsme spolu hráli, že potom zvané to. Nehoda není náhoda, jak se říká. No. Vy jste ale tehdy s Kalem Jaduškem měli ještě projekt Tu Amigos, což vlastně byl takový, jako zase, když si vzpomenu na ten obal, který jsem teďka viděl, kde se oba usmíváte a <laughs> vypadá to samozřejmě jako nesmírně bizarně a byla to vlastně jako dance floor tehdejší, nebo jak se tomu říkalo, něma, nějaký eurodisco a tak dál. Jak, jak vznikl tenhle ten projekt? No myslím, protože ten Jarušek, to byl vlastně jeden z těch lidí, že jo, který hmm, byl v té Vanese za to, že tam přinesli ten nástroj. A my jsme spolu nějak začali kalit a chodili jsme do, do Jumbangy, tam byl prodej na Bontonlandu. A tam vždycky před tou prodejnou stály jako mladý, hezký holky a koukali se na to, co zrovna vyšlo na ty. Desky. A my jsme na ně koukali, a říkali si, proč kurva nechodí na naše koncert? Protože van, na Vanesu chodili jenom takový, jako. Drsní holky a vždycky do té šaty se probojovaly ty nejtlustší, že Co, co ostatní bylo, My jsme z toho byli dost nešťastní. Tak jsme hmm, prostě si řekli, že teda uděláme nějakou. Na nikoho jiného jsme neznali, než nějakého komika tehdy, toho dobrodinského. To. A nějak to tehdy celý Jarušek spunktovala s tím popronem. U popronu to vyšlo. A oni nám dali peníze, ať odjedeme se sfetovat do Amstru. A my jsme, když se přijeli sám, tak už to bylo jako hotový, hudba byla udělaná, my už to akorát, jako, já už jsem to tam jako bezvědomí, skoro jako někde naspíval, no, na, ten účinek, který jsme chtěli, to nakonec nemělo. Nakonec oni na to najmuli Roberta Vana jako na video, jako image makera. Ano, ano. A ten nás vždycky tak jako rozesmíval, že jsme se vždycky chechtali jak buzeranti. Vyvalo to celý jako buzeranský. No a vlastně jediný, kdo nás pozdával, byli buzeranti. <laughs> si pomalu, že holky vždycky říkali, že je v tom něco, čemu nerozumějí. <laughs> Ty texty... Mám, mě se to líbilo, teda. <laughs> Ty texty jsi tehdy psal vlastně sám, nebo to taky ten Dobrodínský napsal? Ne, ne, to jsme si psali s Jaruškem nějak, jako vždycky, Jarušek to kontroloval, ale dokud jsme neměli, takový si pamatuju, to mrazení, že nám je trapně, tak jsme to nepustili. <laughs> jasně. Takže vlastně tam jako byla ta záměrná ta od začátku s tím počítáme. Jako jo, jasně, tam šlo jenom jasný. o to opíchat nějaký hezký holky a bohužel to nevyšlo. jako nevyšlo. Takže jste se vrátili vlastně k Vanese potom. No Vyšla... pak to začal monogamy, že ano, jo. Vanessa monogamy, monogamy, monogamy to bylo proto, že mezi, tím, mezi tím jsem se stal zrádce jako hudební scény, dostal jsem tehdy vycházelo v nějakém časopise, Roka po, myslím, e, rubrika Nevermore, a jí dostal třikrát za sebou. <laughs> a museli jsme hrát před pletivem. Jo? Ano. Lidi mysleli, že to je nějaká imič, ale to bylo čistě praktickýho, protože po nás se lítaly pořád flašky a z toho publika. A já si, blbý by byly vždycky hrnky od kafe, ty to nějak přelítly a spadly by na hlavu. Kdo tam to pletivo na toho ochranka, vždycky na tohle, uh, no, před, vždycky to prostě, no. před pódium. No, no, no. A stalo se někdy, kdyby tam jako, když tam to pletivo nebylo, jako došlo k nějakým velkým excesům tam, že by nám, a To nám... pletivo tam bylo vždycky, na to jsme si dávali pozor. Akorát teda jednou si pamatuju, že se na to nějaký lidi pověsili, nějak to strhli, to bylo docela, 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 docela apokalyptický, jak v tom stroboskopu si to padalo na ty lidi. No. Pak se na to nějak zapomněl, doufám. Vy jste potom natočili už, myslím, že to bylo snad 97, už desku Vanessa Gun, kde už vlastně to bylo jako spojení vlastně s Gun Dreams. Kdy jste se začali bavit o tom s Mojbinem vlastně, že teda opravdu spojíte ty síly do jednoho projektu? No nějak to bylo, protože rodný začal stagnovat, protože já myslím, že už tehdy začal ten jeho nešťastný příběh, tehdy to nějak začal pomalu a my jsme potřebovali, my jsme chtěli něco dělat, jo? tak jsme, tak papež měl nějaký hotový písničky, pak tam byl ještě Rusák, který vlastně tam něco přines a nějak tak, tak, nám šlo hlavně o to jezdit po těch koncertech, bavit se a předvádět se, že jo? Ono snad někdy už v té době na konci 90. let vlastně vznikla kabaretní relí Zlatá kozačka, to známá také jako akce jako dražba důchodců a tak podobně. <laughs> Jak vzniklo tady tohleto, vlastně tenhle spektákl? Ale to vzniklo z jednoduchého důvodu, jo, protože já vždycky šel nějaký kámoši, tak jsem s ním chtěl mít kapelu a to bylo těžké, protože ne každý uměl hrát, jo. Ale vždycky ty mý kámoši byli nějakým způsobem větý, nebo měli ně, ně, něco jako za, na sobě zajímavého, tak já hm, jsem si říkal, že udělám jako divadlo a kde je budu jako ukazovat a vždycky k jejich jako <laughs> anomálii, nebo co to bylo, vymyslím příběh. No a tam jsem se vlastně potkal s Pablem uh, Desax, s kterým jsme psali ty skeče a bylo to docela zábavný, že tam byli opravdu jako narušený lidi a ty příběhy byly hezké. Tam vznikl, tam se narodil Bruno Ferrari vlastně? Tam přesně, pro, pro no, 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 tam se to nějak zrodilo. No. Vlastně pojmenovaný podle Belmondova uh, Belmondovi je jedné z dvou rolí ve filmu Zvíře. Co vlastně byl ten, co, co vlastně je ten Bruno Ferrari, tvůj Bruno Ferrari, kdo to je, co, co to je za člověka? No v podstatě jsem to byl já, když jsem se sjel něčím, že jo, takže... Uh, a taky, taky, já jsem měl rád spousty hudby, který zase ty fanoušci té Vanesy by nikdy neakceptovali. Já jsem poslouchal jako i, i, jinou hudbu, poslouchal jsem jako pop jo, elektronický. měl jsem rád jako spoustu věcí a ty jsem nemohl v té Vanese tehdy, takže ten Bruno vlastně i, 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 byl jako důvod, abych si mohl dělat tyhle, ty, tyhle ty věci abych ty svoje, já nevím, Roxy Music a Brian a Ferry a všechny tyhle ty věci nějakým způsobem do toho zapasovala. a um, prostě byl to clown v první řadě takovej, ale Bavil jsem se tím, no. Přesně na to jsem se chtěl ptát. Vlastně na jedné straně byla ta Vanessa, ten vlastně rozlobený, věčně rozlobený samír a ten vliv electronic body music a do toho přišel Bruno Ferrari, melancholický, romantický, vlastně skoro jako chlapík, s, někdy z baladický vyloženě. Takže hudebně Brian Ferry, Roxy Music, tady tenhle ten vliv, vlastně ty dendiové 70. Určitě, lety. Ur, by něco. Určitě, určitě to... Um... Vlastně my jsme se na této hudbě v tý za kozač kozačce tak nějak všichni, všichni shodli, tam jsme poslouchali jako v podstatě podobnou, podobnou, hudbu. Tam byl Pablo, že jo? pak tam byl Jindra Hoch, v, v, kde, David Jan. Jasně. Yes. jak to byla najednou jiná parta, no, ne? prostě z té uh, Electronic Body Music party jsem se dostal se do jiné party. No. Bylo to pestřejší. Ono vlastně snad, pokud vím, tak úplně první release Bruno Ferrariho byla příloha živlu, nebo jo, to bylo, bylo, to, bylo, bylo to tak, jo, že jo? to byl ta... To peep show? Peep show, no. peep show. A vlastně měl si od začátku plán, že to bude i paralelní hudební dráha, že budeš vydávat s tím desky, nebo se to tak nějak vyvinulo? Nějak se to, to vyvinulo. Tam šlo hlavně opravdu o to, mít v tom kabaretu něco hudebního já vím, že já tam měl toho Bruna Ferrero, Jindra tam měl tehdy, tu, on si měl v hlavě nasazenou prdel a hrál nějakýho šlechtice <laughs> s prdelí na hlavě. <laughs> Takže, protože my jsme měli spoustu těch sketchů a potřebovali jsme to něčím protří, prostě vytřídat. Zatímco ta Vanessa je striktně v češtině, kromě teda, když nepočítám první desku, tak ten Bruno je zase převážně v angličtině, když taky jsou tam české věci samozřejmě, a jaký to má? Určitě zatím je nějaký jako záměr? Vlastně jaký? No, tak... Takhle, já jsem prostě zjistil, že mi ty anglické texty baví dělat, jo, že... A měl jsem pořád takovej mindrák, že mě... Že to ty lidi nevědí, že ty anglické texty jsou dobrý, jo, že oni pořád jako vnímali ten přízvuk, na který jsem si zakládal a prostě vždycky mi sradu, když někdo vyčítal přízvuk, protože to bylo jako, že borat trošku, že ten, ten, ten Bruno. A Bjork tak nikdo nevytýká přízvuk a má roznej. No, různej, že, jako ne? to dělají jenom Češi, že, že vytýkají vlastně. Ale uh, vlastně mě, mě, to bavilo a nějak se mi to, nějak se mi to vždycky střídalo. Já jsem pak jsem dospěl k tomu, že jsem vždycky najednou udělal desku Vanesy, pak jsem udělal desku Bruna, když už mě to... A opravdu se to poslední léta... Uh, no, opravdu se to takhle střídá desku po desce. Teďka zase uh, přichází Vanessa. No? Ty polohy jsou opravdu dost až antagonistický vlastně ve Vanese, Bruna, Ferrari. Podepisuje se ti to i nějak do toho rozpoložení, ve kterým seš? Nebo naopak, jako vychází to z toho, jakou máš náladu, jestli píšeš ty prostě naštvaný vanesánský texty nebo toho, toho melancholického Bruna? Je to tak, jako to přichází sám. Vlastně kompenzuju tím vždycky tu náladu, že jo. Takže když dělám tu Vanesu, tak se dostanu do takový té polohy té nasranosti. Já jsem v v podstatě docela rozdvojený člověk, jako i, i, v normálním životě. Já jsem blíženec, ještě jsem na půl arab, na půl Čech, takže mě tohle to nějak definuje, takže si ten život užívám tím letním způsobem. No. Vlastně a teďka, teďka dokonce jako. Já, já plánuju hodně dopředu. Mám plány, takže teďka mám nový alter ego, který s si věd. Někdy tak nejdřív tak úplně nový, jmenuje ne? se Marquis de a je to takový šermířský projekt ze 17. 18. století. A mezi vlastně roky 1997 až snad 2009, což je 12 let, vlastně Vanessa prakticky neexistovala. A čemu se jste hlavně věnoval? Vlastně tomu Brunovi Zlatý Kozačce? To bylo, kde ještě jednou? Tři? Myslím, že 1997, že jo, vyšlo. Poslední, to, uh, no, pak to jezdilo, že jo, pár no. let s tím a... Jo, to byla přesně zlatá kozačka a Bruno, tak nějak to, to vycházelo. No. Myslel jsi, že vlastně Vanessa se ještě rozjede, čekalo se na tu správnou chvíli, nebo jsi to považoval za uzavřenou kapitolu? Nečekal jsem, že se to tehdy, že se to rozjede, ale nějak to prostě přišlo. Taky, jak říkám, najednou, my jsme si s tím letím dost s papežem jako podobný, jo, že jsme blíženci oba dva, takže nás najednou přestane bavit, co děláme a děláme něco jiného. Je to tak, no. V tom roce 2009 vyšla vlastně s velkým humbukem deska AV Agony, že jo, to bylo jako návrat, vlastně byl tam i Dan Rodný a vlastně všichni fanoušci jako lidi, jako, jako já, kteří jsme v 90. prostě byl ten flashback a tak, byla to velká věc. A překvapil tě ten zájem, který o toho tehdy byl, nebo, nebo, nebo si to čekal vlastně? Takhle, nečekali jsme to v takový míře, tak nevěděli jsme, že, že, to pojede takhle, nevěděli jsme, jak to bude vyprodaný a... Čekali jsme, že někdo přijde, že... ale nevěděli jsme, kolik těch lidí je v podstatě. No. Ono už pak se z toho za začne tvořit ta legenda, pak přišli vlastně ty mladí lidi podívat se na nějakou legendu, která vlastně kvasila v době, kdy my jsme se věnovali něčemu jinému. Tam byly samozřejmě ty hity, dali se to říct, ahoj, chcípní fízl na speedu, vlastně na téhle desce. Je podle tebe tahle deska tematicky, vlastně tím, že už jsou to nový milénium, nejsou to ty dané devadesátky, vlastně jiná? Změnil se ten svět textaře, Vlastně samý Vanessy za těch 20 nebo 10 let? vlastně, O 15? Mm, já myslím, že ne. No. Ty, ty lidi jsou v podstatě pořád stejní, takže dá se psát pořád o těch samých lidských slabostech. To mluvím i o svých slabostech, samozřejmě. A... A trošku problém je, že čím je člověk starší, tak tím už méně ty lidi vyhledává nebo nemá ani vlastně možnost moc mezi ty lidi přijít, takže ta inspirace se hledá jako, jako složitě, no, ale člověk čeká, až to přijde, tak když to přijde, tak to udělá. No. Jsou tam vlastně nějaký reální příběhy v těch v vanese? No, nebo je to všechno? To pořád ne, pořád to jsou vlastně reální příběhy. Všechno. Když se podívám na kterýkoliv text, tak si hned zatím představím nějakou historku konkrétní, nebo aspoň jakoby to, co mě... Proč mě to napadlo? Potom o tři roky později vyšla dneska Antidotum, tam už teda Dan Rodny nebyl, ale vlastně přišel, byl tam bubeník, že jo, Jaroslav Stuchlý a teda taky... Ten můžu, ne, byl návěk, Ano, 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 jasně, ale jako zůstal a plus teda Mirek Papeš vlastně tam a Tuzex tam přišel. A Tuzex tam vlastně na kytaru, že no, jo, vlastně no, tam, tam, na kytaru. A čili to vznikalo v dost jiných sestavě, jak na tohle vzpomínáš, na, na tohle období potom? Jo, tohle se mě, tohle mě bavilo, protože to přišlo, zaprvé to teda produkoval ten Friér a bylo mm -hmm. to celý takový jako najednou to bylo takový jako rokovější, živější. užil jsem si takový to ježdění s kapelou. Bylo to, bylo to fajn. A vlastně teďka jedeme nový turné a jedeme v podstatě do podobné sestavy, jako byla mm -hmm. u Antidotum. Včetně tu, tu, tu Včetně tu Po Potom poslední dneska zatím je teda Ghost Army 2019, pak samozřejmě do toho přišel COVID prostě a jako další průšvihy a tedy. Ghost Army byl docela jako důležitý předěl, protože vlastně já jsem začal spolupracovat s Keyheadem a vlastně stal se už členem kapely, vlastně už s náma jako jezdil, mm -hmm. jako. No a ten už je vlastně teďka stálej člen kapely, takže teďka vlastně vyždím na turné s ním. To Electronic Body Music byl na tom přelomu 80. a 90. let fakt to byl fenomén. To jako bylo to opravdu vypadá, tak vlastně dá se říct, přestože to byl de facto undergroundový žánr. Jak, jaký máš k tomu žánru vztah vlastně? Tak je to bereš jako nějaký otisk k době, nebo to, Hele, já to já to, já, to vlastně dlouhou dobu neměl moc rád, protože to bylo takový jako kliše. No. Pro mě jako bylo to, ty lidi vždycky věděli, co od toho jako mají čekat, ale bylo to takový moc jasný pro mě. Ale teďka mě to zase baví, protože už je to takový retro, mm -hmm, jasně, že mě to vlastně svým způsobem baví a e, jsou, jsou to věci, na které třeba mladí lidi dneska už koukají jako s otevřenou pusou, jo? že vlastně oni vůbec nechápou, jak něco takového někdo mohl dělat a potaž mohl poslouchat, což mě na tom baví hodně. Jakou hudbu dneska posloucháš? Co tě dneska baví z toho současného? Baví mě Viagra Boys hodně. Jasně? Sleford moc mě baví. Mm -hmm. Baví mě. Oboje bylo vlastně teďka na pohodě? To jsem, jsem nevyrazil, protože já jsem jel do Irska teďka na Palp. Stál jsem tam na Louce pět hodin a tam přísahal jsem tam opravdu, že už nepojedu nikde na žádný <laughs> festival, protože otekly nohy, bylo to šílené. No, z těch, vlastně to je tak asi všechno no, z těch nových kapel, co, co, co mě baví. Eh, pak mě baví ta holka, co s těma Sleford moc jako zpívala. Jasně, ta tak v nevím, no, jak se jmenuje, jo, jo, No, takže, já bych se musel podívat do, totiž na Spotify na svoje. Klidně se podívej a já ti mezi položím další otázku. Mě vlastně zajímá, kdo jsou tví oblíbení textaři, což je taky jako dost důležitý a Protože, ano, je to důležité, protože se taky jako zásadní textař. No, tak textaři, tady u nás je to jasný, že jo, to je Franta Štorm a po něm prostě nic nebude, jo, to je největší genius textařky, textařky který tady je, k tomu se všichni jen tak jako přibližujou, ale nikdy jako ho nedoženou. A jinak z českých, myslíš? Obecně, z těch zahraničních a vůbec třeba oblíbení frontmeni, kdo tě baví v tom a inspiruje, jak to chceš pojmout ty? Co musím pět na to Spotify, co Já mě, mě už moc neslouží paměť, jsem zvědavý, jak to bude na těch koncertech. <laughs> <laughs> čte, čtecí zařízení dneska existuje. No. No, to je nic českého, českého nemám. Ne, klidně zahraniční věci, to mě zajímá celkově. Nevím, tak jak asi, co jsem říkal, když si zpívám nějaký texty a bavím se o to, tak jsou to, ty Viagra Boys, ty Slefort moc mě serou, že jsou takový, že, že, to jsou v podstatě jako novodobí kle, že to jsou ty sociální, je to no, no, ty sociální témata, jako chápu, že v Anglii to tím žijou, ale tak mě to moc nezajímá. Ale ty Viagra Boys jsou super, tam je nadhled a všechno, co mám rád. Tvoj vůbec nejoblíbenější frontman třeba, jako všech dob, klidně nežijící, Tak to teda, nevím, to jsem chtěl říct Elvis Presley, ale pak jsem se jako... A myslel jsem si trošku, že to zazní. No, tak asi, asi jako, v, hele, kterýkoliv, z kterého se stala ikona, ale její hrozně moc, jako nemůžu, nemůžu jako jmenovat jenom jednoho, v podstatě, vlastně, já nevím, <laughs> Brian Ferry určitě je můj oblíbenec, miloval jsem Divina, Jo, protože Divine se podle mě obětoval pro lidi, to byl takový jako... Je jich hodně, jo. Tvojí zatím poslední release je Bruno Ferrari, Electro Fantasex, vlastně 2021. A ta diska je taková jako vlastně docela disco, taneční, jakože hodně jsou tam vlivy klasického diska a černé hudby 70. let. A to je taky hudba, která tě baví a inspiruje? Jo, tak uh, určitě, to tu desku jsem udělal jenom kvůli tomu, protože mě to prostě jako bavilo a vlastně ani jsem si nemyslel, že to někdo bude poslouchat. Chtěl jsem mít takovou jako hezkou svou desku doma, tak taky mám, no, s geniálním obalem od Pabla de Sachse a vlastně i ta spolupráce na, na tom zvuku s Amákem byla, byla skvělá. Vlastně Amák je jako jediný český zvukař, s kterým já dokážu pracovat teďka. já předtím jsem vždycky musel dávat spoustu peněz za ty zahraniční, lidi z zahraničí a on je vlastně první, který mě tím dokáže jako nějak provést, ani bych se na to styděl. Ty jsi taky natočil ale vlastně skladbu pro Bruno Ferrariho pro minulou diskuzi s Jitkou Zelenkovou. Jak vlastně padla volba na ní? Prosím tě, jsme seděli s papežem někde na, na zahrádce a přemýšleli, s, s kým mám udělat duet. No a pak jsme si řekli, že to bude asi nejlepší s tou Jitkou Zelenkou, protože má takovou podobně dekadentní pověst. A tehdy jsem jí jako zavolal a ladil jsem tak jako hlas do toho seriózního. A najednou jsem říkal, že mě tady Bruno Ferrari, ona začala hrozně že yeah, Je, Bruno, Bruno No a od té doby, jako s ní, s ní, bylo jako strašně jako dobrý kalit, jo, protože ona, oni, jak byli zvyklí s, s tou partou z těch 80. let, tak ona prostě vydržela strašně moc a vždycky odcházela s náma ráno z těch barů. Jo, jako to, on je fajn. Je to samozřejmě taky zpěvačka ze staré školy, která přesně jako zpívala s Gotem a tak dál, se všema tehdy. Jak to, jaká to bylo pro tebe spolupráce v tom studiu? No, jako pro mě to, tak pro mě to bylo jako normální, ale ona, ona z toho byla jako vyplesklá, protože já zpívám v elektronické hudbě, hurá kluci, to jsem ještě nikdy nedělala. No, jako byla to sranda. a Zmínil se, že vlastně teda chystáš svoje nové Alter Ego, se říkal um, Marquis de, de Ketamin, ano, výborný a bude teda nová deska Vanessa? kdy bude, o čem bude? Eh, a takhle, kdo? takhle, v současnosti teď probíhá kampaň na startovači mm -hmm. crowdfundingová na výrobu Best of Alba, což bude dvojalbum, kde budou ty nejlepší věci od 90. let. Co se vlastně no, část těch peněz se použije na nakoupení práv, samozřejmě, což jsem nečekal, že mi narazí takovéhle ceny. Musíš si odkoupit svoje vlastní staré no, triky, hmm, jasně. A prostě výroba těch nosičů, takže. A mám tam super ceny, jako já jsem tak trošku i vynálezce, tak vynález jsem třeba šňupací triko. <laughs> to je triko, který má vestavěný jako zrcadlo, takže <laughs> si šňupnete kdykoliv. <laughs> Takže to bude mezi těma předmětama, Mezi těma, zase předmětama. těma předmětama, takže teď ta by měla být, ta, ta bestovka, Meisterstück se jmenuje, tak ta by měla být v říjnu a… Bude i vinyl? Bude dvojvinyl. Super. Budou i takový třeba karta, na který bude ta deska, zároveň to bude, bude trubička s, s logem, takže to si tou kartou můžete udělat jako tu lineu a rovnou si to… <laughs> No a v září vyjíždíme na turné a to turné bude končit pražským koncertem tuším 21. prosince ve Fuchsu. E, takže to jsou plány s Vanessou. Potom bych chtěl s Vanessou udělat koncepční album, že to je věc, která mi ještě jako chybí v portfoliu. A já jsem napsal takový příběh, jmenuje se Sucmo. O, o, je to prostě o partě úředníků, který pracují v korporátu a strašně by si přáli kávovar. No a oni jim, on mu jim slíbejí a pak místo kávovaru je napojejí takovýma hadicema na takový mimozemský vemeno eh, ohromný a tvrdím, že to je lepší než káva, je to svenisto sucmot a je, ona je to pomalu, je to mínění v jiný bytosti a no a nakonec jsou prostě součástí takového biomechanického organismu, Je to docela fajn příběh. No a to bych chtěl právě, aby ty já vlastně už jsem na tom začal dělat, takže už jako asi dvě písničky mám hotový. E, novus Nexus, to je vlastně název té firmy, kde oni dělají a pak to Sucmo. No a pak e, připravuju toho Markíze de Ketamina. Teďka vlastně vybírám producenta a mám už hotových pět věcí, no, Takže to už v podstatě je skoro hotový projekt. Kde to bude stylově teda zase vlastně Bruno versus Bruno, Bruno Ferreira a Vanessa hele já to fakt se Ještě nedá... nevíš no vím ale mm -hmm. je hrozně těžké, těžký jako to říct no, bude to někde budou tam romantické balady ale bude to i jako pop typu pecho Boys, bude to úchylný v každém případě. Jsem zdravý, těším se. No a ty jsi to taky zmínil, protože vím, že s Čestmírem Kopeckým chystáte už několik let film pro se ven, který vlastně má být o těch 90. letech. Snad už vím, že nějak se na tom i pracuje. V jaké to fázi, kde to bude? Nebo jaké... Ale to, vzniklo tak, že my jsme totiž nevěděli s Pablem de Sachs, co to obnáší udělat film. My jsme prostě začali psát scénář, pak v té době jsem se seznámil s řezníkem, a protože řezník je velmi schopný autor, tak ho začal psát s námi. Mm. A pak do toho ještě vlastně vešel Tomáš Belko. Jasně. Takže takhle ve čtyřech jsme napsali povídkový film, který se odehrává těsně po revoluci v různých klubech. Byl jako Bunkr a všechny ty kluby. Co tam. Jsou tam i postavy, který tady v tu dobu žili, jako byl Kertis, Jasně. Jo, svatý Vincent a tyhle všechny ty. Tyhle ty legendy se tam jakoby objevují v tom filmu. No a tady se toho chytil Česmír Kopecký a za, začal nám to pomáhat vyvíjet. Jenomže my jsme zažádali o grant, dali nám jenom dva ty malý granty, nechtěli nám dát velké velké kvůli Řezníkovi, protože on chtěl, Kopecký, aby to, to točil Řezník, a jemu to nechtěli dát jako debitantovi. Dneska, po tom, co Řezník natočil ty dva svoje filmy, ho tam dává jako vzor. Jasně. No, takže a v současnosti je to tak, že to bude točit Milan Steinler a řezník mu bude dělat supervisora, takže to, je to, to bude ten tým. Což, my s, s Milanem se známe už hrozně dlouho a já vím moc dobře, jaké je to úchyla. on tomu jako rozumí docela, docela dost tomu obsahu toho filmu. Kdy myslíš, že by to mohlo být hotový tedy? Uh, já doufám, když všechno půjde, tak na jaře příštího roku by se mohlo začít točit. Uh -huh, uh -huh. No, vlastně do toho vstoupil i jako producent Michal Zahrádka, který hrál s chodou okolností u Vanessy v 90. Deva letech. Je to docela dobrý tým. Pracuju na projektu Marquis de Ketamin, kde dělá hudbu Gatsby, což je člověk, který má gotickou skupinu Cathedral in Flames například, a který vlastně spolupracuje teďka třeba s Johnem Frierem, vlastně další muzikant v mém životě, který pro mě dělá hudbu. Samir, já ti moc děkuji, že jsi udělal čas na rozhovor. Měj se hezky, ahoj. Měj se, čau. Jestli se vám pořád on air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.